Tak jo lidi, jdeme první hrát kolo a potom uvidíme, co budeme potom hrát. Dáme, tušíme jedný, prostě tady, co je tohle? Jsem dohel mimo tamely a můžu říct, že je to super ta hra. Tam se sedáte, chcete jelozí a bla bla bla. Tak jo, teď nám ukážu, jak nepadám. A dojedu až do konce. Protože já jsem to ještě natáčel. No, natáčel to, jak mám první talal, to video. Já tam mám sotku, mé. Ty krávo. Wow. Když spadnu 10, tak to pepíjáme, jo? A vydáme to. A ještě jsem ani neumřel jednou. Tady to helpetu a já jsem ještě neumřel jedný. Tohle nevím, jak jsem udělal, ale OK. Tak teď jsem umřel, jo? A já umřu 10, tak pepíjáme. Tady to hajeme peklou. A já jsem to hajal peklou, tak jsem umřel 350. Ty no. Nechci být postej. Protože... Kámo. Fuck you. Pamon. A tady mu dali dál, až tady to uvidí video, tak to ho zalím. Co brácho, jak se máš, miláčku? Ty vole. Jsem dobrý. Vidíte, já to umím. Vidíte, jak umím padat, jo? Tady nejsem zakrytý. Wow. Možná to... Kamo. Teď jsem se vám poslal. To tady, jo. Jsem říkal, že nebudu postej. Do prdele. Až tady to udí peklo, tak se mi bude smát. Proč tak celý dělá houda. Jsem si... Jsem nehebnoval, jo. Ty vole. Ne. Vůbec nejsem jel lidíčky. Tady to není. Wow. Tady to není. Wow. Můžu jít tady tudy, protože já už to znám. Jo, a Medi je sama doma. Protože teď jsem tam byl a jel jsem si kočky. Nevím, co teď mělo, ty vole. Wow. Yeah, this is spadnul.
No, nemůžu to jít. Já se nemůžu smát, protože já jsem taky spadnu. Ježi. Kámo, tak tohle bylo piampun. Yes, fajno mé, zinio fajno mé, dia, hejda. Hej, hau. Hej si. No. Zinio mu. Dia. Fa pu petuli petule petua. Ha. Zin. Son. Hey. Nesíme se trefit celení. Čau. Petnůka je do tolce, takže ještě mám hodinku sás. 10 minut. Ještě je a budeme utalovat. Šum, já jsem jem. Čau Peťu, a? A vidíte lidi, už budu do tonce solo. A nevím vůbec kolik natáčím. Myslíte? 7 minut. A už budu do tonce, tyhle. Jsem dobej. Ty vole. 7 minut natáčím a jsem dobej, tyhle. Čau, kámo. Lup. Tady to točím. Tady taky. Hehe. Poslal jsem se sama. No, jsem se sama, ty vole. Já jsem debil. Oby, nevím, proč dělám tohle. Ale domáhá mi to. Kámo, fuj, teď jsem mu dal to. Ale 18. A už celou jsem do tonce, dámy a pánové. Fajn. No to, fajno. Je tady koule. Nedejte se, po se to udělal. Dobí. A tady houta. Ahoj houto, nechceš se mnou do lande? Houta, jedu do tedou. Milášku. Ne, Miláško. Támo! Tak tohle bylo hezčí deal. Vidíte, já jsem miluzí, ty vole. 87. Uši. Uši jsou debilové. A prdele. Já jsem nedělal, to jede zpátky. Jíži. Dělej se dá, dámy. A pánové.
Čau kámo, jak se máš? Jo to auto, ne to auto. Kámo, to musíš tak, ne? Ne tady musíš kámo. Ježíš, to se ještě žiju. Musíš, koukej si do YouTube, no, tak ty musíš zkoukat. Koukej si do YouTube, koukej si do YouTube, jak to dělám kámo a potom to udělej to, co jsem dělal já, jo? Tady je hodná cesta, už zase ne. Wow, dámy a pánové, jsem do konce, wow. Tak jo, dejte, vy si to dokoukali, žijejte to, a tak co jsem 10 minut, dámy a pánové, žijejte to, dejte jajt a obel, pet dejte jajku a pet obelu mi dejte a žijejte, žijejte nad svým kamarádom a my uděláme čisté video, druhý díl video kolo, takže čau!